Já vám přeju krásný, krásný dnešní den u živého vysílání, které bude na téma, jak se dostat rychle do psychické pohody. Půjde o 4 konkrétní typy, díky kterým opravdu se můžete do psychické pohody dostat poměrně rychle. A na závěr bych vám chtěla dát jednu takovou moji radu, díky které si možná sáhnete na dno nebo pro zbytky svých sil, ale díky které můžete žít lépe, můžete žít prospěšněji a velice rychle to funguje. To znamená, že se vám to poměrně rychle vrátí. Já vás moc vítám u dnešního živého vysílání a hned na začátku bych vás chtěla poprosit, jestli byste mi mohli hned teď napsat do komentářů, jestli mě dobře slyšíte, protože abych věděla, že naše technické spojení a připojení funguje. A budu vám moc vděčná, když mi napíšete, co vás právě teď ve vašem životě trápí. To znamená, pokud chcete tady na stránce sdílet s ostatními vaše trápení, nebo se zmínit, kterou životní oblast právě teď řešíte a která vás tak trošku třeba stahuje právě na to dno nebo na kolena, tak se podělte s ostatními, protože z mého pohledu jsou nejinspirativnější příběhy nebo vůbec motivační věci, ty, které se opírají o reálnou zkušenost. To znamená, pokud budete vzájemně sdílet a pokud se dokážete i vzájemně podpořit, tak má potom tato stránka neskutečnou energii, prospěšnou energii a ukazuje se to i v uzavřené skupině. Takže pokud chcete, napište právě teď pod toto vysílání za A, alespoň jestli mě dobře slyšíte, a za B, jestli chcete to, co teď ve vašem životě není právě ideální a chtěli byste to změnit. Tak, já vás ještě jednou vítám u dnešního vysílání, které bude, jak už jsem zmínila hned na začátku, teda na téma, jak se dostat do psychické pohody, a rovnou začneme. Z těch 4 typů bych začala hned tím prvním, o kterém jsem již mluvila, o kterém se často zmiňuju, a je to přijetí minulosti. Víte, my lidé velmi často, když nás něco trápí, nebo když nás něco tíží, nebo když prožíváme nějakou neblahou situaci, nebo nepříjemnou komunikaci, tak máme tendenci potom o tom přemýšlet. Jo? To znamená, přijdeme domů, položíme tašky, nebo sedíme v autě před barákem, nebo se zašijeme někam do pokoje, nebo když děti usnou, tak si sedneme do kuchyně s šálkem čaje nebo kávy a přemýšlíme pořád dokola o tom, co se nám nepovedlo a proč se nám to nepovedlo. A to naše proč velmi často nacházíme v naší minulosti. Máme pocit zkrátka, že jsme reagovali na něco špatně, že jsme udělali něco špatně, že jsme mohli něco udělat lépe. A vždycky dokážeme u sebe najít odpověď na to, proč vlastně je nám teď tak nepříjemně. A my si vůbec neuvědomujeme, že se tím sami sebe jakoby vmanévrováváme do určitý situace, která je úplně falešná, která je úplně lichá. Protože my v každou jednu chvíli našeho života děláme to, co v tu chvíli umíme nejlépe. To znamená, pokud my máme pocit, že nějak máme zareagovat, tak máme zareagovat. Jo? Jinak to v tu chvíli prostě neumíme, jinak nám to nejde. Ať už je to tím, co jsme prožili v dětství, nebo ať je to nějakým emočním rozpoložením, nebo každodenním stresem, nebo naším zdravotním stavem, to je jedno, ale zareagujeme tak, jak si v tu danou chvíli ne vždy myslíme, že to je nejlepší, ale tak, jak prostě umíme. Víte, mezi touto chvíli, kdy jsme nějak zareagovali, a chvílí, kdy se na to díváme a říkáme si, Ježišmarja, co jsem to řekla, nebo řekl, to je strašný, uběhne nějaká doba. A za tu dobu vy zkrátka se posunete a jste úplně jinde, úplně v jiném bodě. Jo? To znamená, ať už se pak nad situací zamyslíte v klidu, nebo
ať už si mezi tím přečtete nějakou knihu nebo si s někým promluvíte, tak prostě už máte na to jiný náhled, protože jste mezi tím nabyli nějaké jiné zkušenosti, nebo jste se uklidnili, nebo zkrátka se změnili vnější okolnosti vašeho života. A najednou vám to může přijít směšný, trapný, anebo nehorázný, co jste tam dělali v tu danou chvíli. Prosím vás, zavřete za minulostí dveře a přestaňte se za toto osočovat a nadávat si. Jsme lidi. Každou touto jednou zkušeností, která se vám teď možná nelíbí, která vás štve a kterou jste ve svých očích tenkrát pokazili, jste získali zkušenost. A pouze získáváním svých osobních zkušeností se můžete dostat dál na té vaší cestě osobního rozvoje a být silnější a silnější. Ne tím, že to příště uděláte lépe, ale tím, že to dokážete překonat, že dokážete jít dál a že si z toho něco vezmete. Takže moje první rada nebo můj první tip, jak se dostat do psychické pohody rychle, je zavřete dveře za tím, co jste udělali, řekli nebo pokazili. A pochopte, že jste to udělali, protože takový jste v danou chvíli byli. Myslím, tak jste byli nastavení a tak jste to prostě udělali, tak jste to dokázali. Dneska byste to třeba udělali 100x lépe, ale je možný, že za několik měsíců, nebo týdnů, nebo let si budete myslet zase o tom, co byste udělali dneska, že jste to měli udělat mnohem lépe. A pokud vy v té smyčce zůstanete a budete se v ní neustále držet, tak nemáte šanci se posunout a nemáte šanci najít svůj vnitřní klid. Takže, ať už se stalo cokoliv, ať už jste udělali cokoliv, ať už jste se zachovali jakoliv, tak zatím zavřete dveře. A pochopte, že dnešek, tedy přítomnost, a zítřek, tedy budoucnost, můžete ovlivnit, ale to, co se stalo, už ne. Takže to je první tip. Druhý tip, o kterém bych chtěla dneska mluvit, je, prosím vás, naučte se totálně vykašlat na falešné věci, které vás přivádí k falešné sebehodnotě. Nevím, kde se to v nás bere, nebo vlastně vím, kde se to v nás bere, ale je mi až niterně úzko z toho, kolik lidí sami sebe hodnotí podle toho, jak je hodnotí okolní svět. Víte, my když jsme malí, nebo když jsme trošku větší a začneme chodit do školky nebo do školy, tak nás pořád někdo hodnotí, pořád slyšíme dokola, tohle si povedlo, tohle si nepovedlo, tohle si udělala dobře, tohle si udělala špatně, tohle stálo za prd, tohle je trochu lepší, když tady zabereš, tak se ti to možná povede, na tohle se vykašli, to se ti nepovede, nikdy na to nemáš vlohy, talent, píly, úsilí, nic. A tyto hlasy, ať už chceme nebo nechceme, se nám opravdu velmi tvrdě vrývají do našeho podvědomí. To znamená, pro nás to jsou potom sdělení, jasná sdělení a z nich se postupem doby stanou přesvědčení. A my opravdu takhle na sebe nahlížíme. A když pak kdokoliv v dospělosti řekne, hele, na tohle máš, na tohle nemáš, tohle jsi udělal blbě, tohle ne, tohle je katastrofa, na tohle se vykašli, tak ty naše hlasy tam jakoby vystoupí na povrch a začnou to potvrzovat, začnou říkat jo, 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 a tady se nám někde objeví něco, jako to už jsem někde slyšela, to asi tak je, hold, na tohle nemám, tak to vzdám, tak se o to ani nepokusím, když mnozí jsou mnohem lepší než já. A tyto hlasy mluví pořád dokola. A ono je třeba si uvědomit, že vůbec není důležitý, jak vás kdo hodnotí. A víte proč? Protože vás nikdo nemůže hodnotit. Protože nikdo z těch lidí kolem vás není ve vaší kůži. Nezná vaše pocitové rozpoložení, nezná vaše emoční ladění, není ve vašem těle, neprožil všechny vaše zkušenosti, pardon, a není schopen tedy on objektivně posoudit, co vy umíte, co dokážete, co nedokážete, nebo co vám půjde a nepůjde. A když si toto uvědomíte, tak se vám neskutečně uleví, protože pak budete sami sebou
a začnete sami sebe posuzovat podle toho, jak se cítíte vy, jak nad sebou smýšlíte vy, jak se na sebe díváte vy. Jenom vy dokážete poznat nuanci, která vlastně ukazuje, v čem třeba jste se zlepšili od včerejška, nebo co se vám povedlo, v čem jste se malinko posunuli, protože vy to vnímáte, vy to cítíte. Takže jediný důležitý hodnocení je to vaše. A na ty všechny okolo se vykašlete, protože ty akorát podrývají vaši sebehodnotu, která se pak rozplyne a nezbyde vám nic. Já se moc omlouvám. Tady je nějaký suchý vzduch. Třetí věc, která je z mého pohledu velmi důležitá, je starejte se o sebe. To znamená, přestaňte, prosím vás, sledovat ostatní lidi, posuzovat je, hodnotit je, mluvit o nich, přestaňte neustále vyvíjet energii tímto směrem. Děláme to, nebo dělali jsme to všichni. Jsme zvyklí poměřovat lidi, jsme zvyklí s nimi soutěžit, i kdyby jenom virtuálně nebo vnitřně. Jsme zvyklí se s nimi porovnávat a nechápeme, jak si tím ubližujeme. Ve chvíli, kdy se na to vykašlete, a zkuste si to pár dní, uvidíte, jak je to poměrně složitá disciplína, protože skoro každá druhá naše věta je o někom a o tom, jaký je, jaký byl, co udělal, co neudělal, co řekl, co neřekl. A je to opravdu tragický, protože tady tím se nemůžete koncentrovat sami na sebe. A ve chvíli, kdy poměřujete se s ostatními lidmi, tak vy se nemůžete opravdu pozorně soustředit na ten váš cíl, na ten váš záměr a nemůžete tu situaci zlepšit, protože ta vaše pozornost se rozmělní na ty ostatní lidi. Vykašlete se na ně. A ve chvíli, kdy to uděláte, tak se můžete opravdu zaměřit na to, co chcete a krok za krokem tu situaci začít zlepšovat. Čtvrtá rada, která z mého pohledu by pro vás mohla být přínosná, je, že vaše štěstí začíná vaším rozhodnutím. Víte, my vždycky sedíme, nebo stojíme, to je jedno, a jsme v nějaké situaci, která se nám vůbec nelíbí, která nás trápí, která nás tíží, která je nám nepříjemná. A máme pocit, že až se ta situace vyřeší, až se to změní, až prostě budeme vědět, jak to dopadlo, až to nějak dopadne, takže se nám uleví a budeme šťastnější. A tohle je neskutečně falešná a nebezpečná past, protože byste si to vlastně mohli říkat každý den až do konce svého života, protože vždycky se děje něco, co se vám nemusí trochu líbit. A vždycky můžete čekat na to, až to nějak dopadne, až se to vyřeší, až se vám bude lépe dýchat, obrazně řečeno. A víte, ve chvíli, kdy vy jste třeba teďko v situaci, která se jeví jako špatná, jako složitá, když vy se rozhodnete, že štěstí je opravdu jenom o vašem rozhodnutí, tak máte vyhráno, protože potom v každé takové situaci se zaměříte na to, co je dobré už teď. Nevtáhnete celou svou pozornost na to, co vás trápí a co se musí zlepšit, ale naopak vaší pozornost dáte tomu, co je dobrý. Čím víc myšlenek bude z vašeho mozku proudit k tomu, co je dobrý už teď, za co můžete být vděční, co můžete ocenit, co se vám povedlo, co se povedlo vašim dětem, co je skvělý ve vašem životě právě teď, tím méně času vám zbyde na to nekonstruktivní myšlení, který akorát hodnotí to, co vám zrovna nejde. A ve chvíli, kdy tento systém přehodíte, kdy ty ručičky těch vah přehodíte a začnete uvažovat spíše o tom, co je skvělý, než o tom, co je špatný, protože vždycky, i když je něco hodně špatný a něco nás hodně trápí, tak je i spousta věcí, které jsou dobrý, které se nám povedly nebo vedou, které nám dělají radost. Jsme zdraví, máme zdravé děti, povedlo se vám něco v práci, nebo naopak, zažili jste skvělý rozhovor, někomu jste pomohli, někdo vám něco věnoval. Vždycky v našem životě je něco, co je fajn.
Ale my opravdu jsme hodně často v té pasti, kdy něco se nedaří, kdy nás to úplně strach nás sevře, jo. A věnujem tomu veškerou pozornost. Já jsem prožila tyto situace a vím, o čem mluvím a vím, jak to je těžký, ale tenkrát mi to nikdo na plnou pusu neřekl. Naopak, lidi se přidávali, říkali, jo, to je strašný, snad se to změní a jakoby s vámi tak jako soucitně pokyvují, ale to vám je k ničemu. To, jak to můžete změnit, je tady ve vás, protože vy můžete teď si říct například, jsem po rozchodu a opravdu se trápím, nebo přišel jsem o práci a je to složitá situace, nebo mám dluh, o kterém jsem nevěděl, nebo ano, přišla jsem o blízkou osobu a bolí mě to, ale můžete zároveň dodat, ale mám, nebo ale daří se mi, nebo ale povedlo se mi, nebo ale dneska se budu zase cítit o kousek líp. Můžete každý den, každou hodinu najít něco, z čeho můžete mít radost. A o tom je naše štěstí. Ne o tom, že se vám všechno v životě jakoby vede a všechno dopadá tak, jak chcete. Stav štěstí je o tom, že vy v každou vaší životní situaci si vyberete to, že se zaměříte na to dobré a řešíte to složité. Ale ne tak, že se do toho necháte pohltit a nabulíkovat si, že tím váš život skončil, že se to nikdy nezmění, že jste kvůli tomu horší bytost a podobně. Tak to zkrátka není. Každý z vás, tak jak tady teď jste, jste originální bytost. Každý z vás, a počítám do toho i sebe, tak jak tady teď jsme, máme věci, které nám jdou lépe, máme věci, které nám jdou hůře, máme věci, které nám nejdou vůbec. No a každý z nás se učíme. To znamená, děláme chyby, zakopneme, děláme chybu a co? Vezmeme si z ní zkušenost a jdeme dál posíleni o to, že jsme to zvládli, a nebo se budete v tom jakoby nechávat utápět a budete neustále pořád sami sebe přesvědčovat o tom, že jste něco pokazili navždy. Zamyslete se nad tím, to je velmi, velmi důležitý. A pokud se donutíte si to pár dní hlídat, tak budete překvapeni, kolik takových situací zkrátka je, kdy my se necháme pohltit něčím neprospěšným. Takže to jsou ty 4 rady, nebo 4 tipy, o kterých jsem dneska chtěla takhle s vámi mluvit, protože mi přijdou důležitý a teď se pokusím vám vysvětlit takovou tu moji radu na závěr, která lze říct velmi jednoduše. Jo? Mohla bych pouze říct, žijte pravdu. A mohla bych dál mlčet. A možná by vám to řeklo všechno. A možná někomu ještě ne. Proto to trochu rozvedu. Protože ta naše nespokojenost, kterou my neustále prožíváme, to je rozdíl mezi tím, co máme, a tím, co nám chybí. Je to rozdíl mezi tím, co niterně chceme, a tím, co máme. A pokud si tyhle dvě věty řeknete, tak máte odpověď. Protože pokud opravdu chcete prospěšně uvažovat, tak začněte žít v pravdě. Je to velmi, velmi jednoduchý a zároveň, pokud jste v těch programech a pokud jste v tom prostředí, který toxický je, to může být zároveň ze začátku velmi složitý. Ale je to jediná věc, která se vám vždycky do budoucna bude vracet pouze a jenom v dobrém. Položte si otázku, kdo jste. Položte si otázku, co opravdu chcete dělat. Ne o čem vám říká celá rodina, že to máte dělat, protože vám to jde. A nebo vám to říkají rodiče, protože vás to dobře živí. Nebo vám to říkají přátelé, protože by možná nesnesli, abyste zkusili něco nového, protože by je štvalo, že oni to nedokážou. Položte si otázku, kdo jste. Položte si otázku, co chcete dělat a proč. Položte si otázku, pokud to neděláte, proč tomu tak je, a začněte se ve vašem životě sunout dopředu. Protože každý jeden den tady, ať je pro vás teď jakkoliv bolestný, stojí za to. Je to jediná realita, jediná pozemská realita, o které víme, kde se můžete učit, kde můžeme něco zkoušet, kde můžeme něco cítit,
někoho obejmout a někoho se dotknout. Ostatně právě o tomto, tohle když jsem si uvědomila, tak o tom je série mojich knížek pro děti, Luna z Luna. Protože ta holčička, ta Luna, která se dívala z toho oblaku na tu zem a na ty běžné situace, které si jí někdy líbily a někdy nelíbily, tak vlastně zjistila, že byť se má dobře a nic jí nechybí, tak jí to chybí. Protože nemůže nikoho obejmout, nemůže ho cítit bez fyzického těla, nemůže se nikoho dotknout a nemůže procítit věci, které vy tady procítit můžete. Takže pojďte, pojďte teď tady se mnou si slíbit, že to zkusíte. Že to zkusíte naplno. Napište mi prosím pod toto video do komentáře, s kterou tou radou si myslíte, že budete mít největší problém. Ať máme tady mezi sebou nějakou zpětnou vazbu. Já vám ráda na ty komentáře v průběhu dneška a zítra budu odpovídat. A budu šťastná, pokud se dokážete vzájemně podpořit i vy. Protože o tom je projekt Detoxikuj život a o tom jste vy všichni, kteří v něm jste. Mám radost, že tady jste a že jste přišli. Přeju vám krásný den a budu se na vás těšit u živého vysílání opět v příštím týdnu. Mějte se krásně.